Vítám vás u pátého magazínu Plus v roce 2015 v regionálním vysílání LTV Plus. V loňském seriálu Po stopách staré Ostravy v dobových fotografiích jsme se věnovali historii tohoto krajského města. Dnes na úvod se vydáme po stopách židovského hřbitova v Ostravě. Vliv židovských obchodníků a bankéřů na město Ostrava se datuje od 30. let 19. století. V roce 1835 získala zdejší hutě do vlastnictví rodina Rothschildů. Židovský bankéř Solomon Mayer Rothschild se později spojil s bratry Gutmany z Lipníka nad Bečvou, z čehož později vznikla firma Vítkovické horní a hutní těžířstvo, ve své době největší podnik svého druhu ve střední a východní Evropě, dnes akciová společnost Vítkovice. Počátkem 20. století patřily 2/3 všech živností, obchodů a hostinců židovským podnikatelům. Od roku 1920 byla sídlem exekutivy zemské sionistické organizace Hechalus. Centrálu zde měla i židovská mládežnická organizace a prezidium židovské strany v České republice, hlavní kancelář. Starý židovský hřbitov v Ostravě se nacházel na území dnešního sadu Milany Horákové v Moravské Ostravě a Přívozu, asi 2 kilometry jihozápadně od centra města. Původně se ostravští židé pohřbívali v Českém Těšíně, avšak v době epidemie cholery, kdy bylo zakázáno převážet mrtvé, došlo k založení tohoto pohřebiště. Jeho rozloha před zrušením činila 23 537 metrů čtvereční. První pohřeb na ostravském židovském hřbitově se uskutečnil v roce 1872. V roce 1961 se zde přestalo pohřbívat. Bylo zde zhruba 3500 až 4000 náhrobků a 6000 pohřbených. Součástí pohřebiště byla obřadní síň z roku 1913, vystavěná dle návrhu Richarda Strassmana. K jejíž demolici došlo v roce 1988. Asi 50 náhrobků bylo přeneseno na nový hřbitov, který se nachází na severozápadním konci ústředního hřbitova při ulici na Najmanské o výměře 3370 metrů čtvereční. Pohřbívat se zde začalo v červnu roku 1965. V letech 1986 až 1988 zde byla postavena moderní obřadní síň podle projektu architekta Ligockého. Ostravské národní divadlo Moravskoslezské připravilo na konec ledna světovou premiéru hry Odsun, která se potýká s ožehavým tématem poválečného vysidlování sudetských Němců. Inscenace je po hrách Smrtihlav a Za vodou, završením volné trilogie na téma Ztráta historické paměti. Tentokrát nám tvůrci nepředvedli předpremiérovou čtenou ukázku. Místo toho vyzvali veřejnost k diskuzi nad tématem celé trilogie a zejména završující hry Odsun. Libreto je společným dílem mladých autorů, režiséra Ivana Buraje a Dagmara Radové, která se spolu se zkušeným Markem Pivovarem podílela také na dramaturgii. Ti všichni doplnění o historika Tomáše Dvořáka a ředitele Chomutovského muzea Stanislava Děda přišli diskutovat s budoucími diváky do klubových prostor antikvariátu Fiducia. Kde je to představení, to znamená, ono už měla dojem, že už jde přímo na divadlo. Takže vidíte, jak obrovská očekávání jsou s touhle, s touto hrou spojena. Odsun je závěrečnou částí jakési volné trilogie o ztrátě historické paměti. První díl se jmenoval Smrtihlav, pojednával o německé vině během druhé světové války. Druhý díl se jmenoval nebo jmenuje Za vodou, pojednává o obyvatelích Hlučínska. A třetí díl, jak už napovídá název, je o odsunu sudetských Němců. Tvůrci se v této sestavě sešli nad společným dílem poprvé. Bylo potřeba se nějak jako vlastně sdružit a poznat se i lidsky a částečně tedy potažmo i umělecky, takže jsme podnikli výpravu do právě do Sudet, do západních Čech. Hned na začátku spolupráce se trojice autorů dramaturgů shodla, že v inscenaci nepůjde o to, na obecně známé historické reálie nabalovat další jednotlivosti, konkrétní nebo fiktivní osudy a příběhy jak historických postav, tak prostých lidí. Začali jsme se bavit postupně o struktuře a víceméně pro každého z nás pak vyplynula jedna ta část, máme tam vlastně tu německou rodinu, českou rodinu a porady a vlastně každý jsme si tak svým způsobem už tak přirozeně našli, co vlastně je tou naší částí v té celé hře a tak jsme
potom už vlastně začali psát a potom jsme vlastně ty naše verze nebo ty naše části dávali dohromady a někdy to byly trošku jako boje, nebo samozřejmě, že to diskuze měla drive, že jsme se přeli o to, co teda za motiv tam dát, nebo jak ho rozvinout a jak ty věci dotáhnout opravdu do nějakého jako smysluplného celku. Bylo pro nás jakože důležitý se snažit ten problém vidět jakože v kontextu 20. století, v kontextu jakože evropské civilizace a kultury, která je vlastně těma to jako katastrofama, jako je třeba holokaust nebo odsun Čechů, následně odsun Němců, jo, vlastně velice zproblematizována, že jestli ten její základní program té naše civilizace je správný, jo. Dokud jakoby nedojde k náhledu na tuto historii nejenom jakože z pozic to, že kdo byl horší a lepší, ale z pochopení, že to jako vyjadřuje nějakou hlubokou krizi našeho směřování, tak si myslím, že takovýhle jako tragédie se budou jenom opakovat a situace i v současném světě tomu bohužel docela napovídá. V pondělí se návštěvníkům otevřely brány 22. ročníku mezinárodní výstavy Infotherma. 356 domácích a zahraničních firem a institucí opět zcela zaplnilo ostravské výstaviště Černá louka. Pořadatel výstavy připravil přehlídku technických novinek a možných úspor energií, měřící a regulační techniky, zateplování a rekonstrukce objektů a ukázky smysluplného využívání obnovitelných zdrojů. I poslední den výstavy Infotherma 2014, věnující se problematice vytápění, úsporám energie a využívání obnovitelných zdrojů, byl pavilon A výstaviště na Černé louce v Ostravě plný návštěvníků. Jak je vidět, problematika úspor při zajištění tepla v domácnosti je dnes tématem číslo 1. V podstatě náplň a nomenklatura výstavy se od prvního ročníku v roce 1994 ve Frýdlantu nad Ostravicí nemění a je to otázka vytápění, úspory energie a smysluplné využívání obnovitelných zdrojů. Pochopitelně každý ten ročník je jiný v tom, jak ta situace vypadá především ekonomická v možnostech lidí s moderní vytápění si pořídit anebo jej udržovat. A jak se dívají pořadatelé výstavy na kotlíkovou dotaci? Je to dílčí věc, která řeší pouze malý okruh lidí tady v regionu. Domnívám se, že celá otázka podpory moderního vytápění by měla být řešena koncepčně, jo, a měly by se rozhodně při přerozdělování na ní podílet obce a města, poněvadž ty vědí, kde ta situace a u koho jmenovitě by bylo potřeba podpořit, a ne, že ji dostanou ti, kteří se odstojí frontu. A jaká je letošní účast vystavovatelů? Je tady stabilně, jsme v Ostravě už 7. rokem, je tady možnost umístit, letos máme 362, předtím bylo 365. Je to úplně plná kapacita ostravského výstaviště a snažíme se, abychom mohli vyhovět a mít ten sortiment co nejširší, takže v některých stáncích jsou 2 a 3 třeba subjekty, tak aby ten výběr pro toho návštěvníka byl co nejširší. V každém případě prim na letošní výstavě hrály kotle na tuhá paliva s automatickým podavačem. Je to úžasný jako pokrok, poněvadž tím, jak se přechází z ušlechtilých paliv na tuhá paliva, tak na to velice pružně zareagovali výrobci. A letos třeba tady na výstavě je polovina kotlu na tuhá paliva, ale už to jsou kotly, které splňují požadavky na ochranu vzduší a řeší částečně i komfort tím, že jsou u nich zásobníky, šnekové dopravníky, takže není potřeba do těch kotlů pravidelně jako přikládat. Hned při vstupu nás zaujala informace, že mládež do 15 let má vstup zdarma.
Také odborné střední školy dostaly od pořadatelů lístky zdarma. Zdarma mají školy odborné, ale odborné školy vybrané a snažíme se, aby tady školy posílali opravdu ty studenty, kteří mají o věc zájem. Poněvadž samotní vystavovatelé nemají zájem, aby to bylo co nejvíc jako plné. Oni mají zájem o potenciálního zákazníka, který má zájem si určitou věc okoukat a pak si jako třeba pořídit. Byl čtvrtek, poslední den výstavy, a tak nás zajímalo, kolik návštěvníků výstavu zhlédlo. Máme zkušenosti z těch předcházejících roků a podle toho, jak to vidíme, takže je to těch 26 tisíc jako platících návštěvníků a kromě toho každý vystavovatel dostává na čtvereční metr výstavní plochy dvě volné stupenky. Dostávají volné stupenky školy, dostávají instituce, které s náma spolupracují, takže ono se nedá říct přesně, jaký ten počet je a hovoříme vždycky o těch 26 tisících hruba, jak to nám to tak jako už porovnání s těmi minulými lety vychází. A to už bylo v našem pátém magazínu Plus regionální televize LTV Plus v roce 2015 všechno. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a u dalšího týdenního vysílání magazínu Plus v regionální televizi LTV Plus nashledanou. Já jsem si začala tak jako blinkat pod polštář, jo? Nebo brečet pod polštář. Jo? A to se stalo v podstatě už ve chvíli, kdy Verči nebylo dobře poprvé. No a to CDčko v podstatě, nebo respektive ta knížka, ta sbírka vznikla tak, že tam je 21 věcí a Verunce je 20 let, takže dejme tomu, jedna básnička se zrodila za jeden rok, jo? Žádná sláva. Ale je to průřez, průsek toho, co jsme s Veronikou nějakým způsobem zažívali. A já jsem se až teprve minulý rok, předminulý rok, rozhodla, že by to nebylo od věci prezentovat jiným ostatním třeba rodičům. A nebo školám, nebo jiným pečovatelům.
protože to je spíš úhel pohledu toho, kdo o někoho pečuje, než o toho, jako o tom pečovaném. Hmm. Jo? Takže když si řeknu, že letos je Veronice 20 a víte, nemám Einsteina ani Ivanku Christovou. Prostě není to dítě, které mě bude takzvaně oblažovat tím, jak je úspěšné a já nevím, co všechno. Ale ona je můj zářivý prvek, bez kterého já už si to dneska, no a teď se nechci taky rouhat, neumím představit, ale neumím, to je pravda. Takže my jsme se vám dostali do situace, kdy jsme dvojka, teda jako blázen. A ona, to střihněte, já nemám ráda před tím slovem. Prostě to dítě umí být šťastné a umí být smutné, což znamená, že je plnohodnotným člověkem. A tím pádem já jsem splnila úkol. A já taky. Já jsem s ní jak naštvaná, tak jsem s ní euforicky nadšená. Takže kde je chyba? Žádná není. Tak děkuju za krásné povídání. Já vám také. Věříte i Veronice, že jí děkujeme taky. Doufám, že vás uvidíme na křtu, který bude 27. dubna. Budeme se snažit. Dobře. Takže děkuji. A s vámi se, vážení televizní diváci, loučím a příští týden zase naschledanou. Naschledanou. Moc málo místa na sezení. Moc málo místa na sezení. A málo vzduchu. A málo vzduchu. Moc lidí. Chvátaně přemýšlení. Tak moc lidí a hodně přemýšlení. Moc léku, tak rozbílek muchu. Moc léku, dek a špilek v uchu. Nepřemena kombinace se zdá. Žláz. Tak nepřeberné kombinací srstí a žláz. A tam veselé se blest se zeměna svaz. O to veselější bolest, že jsem jedna z vás. Tak laskově mzni někde a to mězni. Své. Tak laskavě si někdy ráda myslím to své. Tak se všechno dotopá většinu zle. Tak za všechno to dobro vysílám své zlé. Odzáda v noci za mámko nity pesné vaně. Moc ráda v noci s mamkou někdy v prázdné vaně. Utuníme na tátě, co se s námi stane. Mudrujeme nad tím, co se s námi stane. Objemimo rámus, taky minus, bože. Objemimo rámus, taky minus, boží. Napadně se napevne. Staví slouze. Hlavně, že nám pevné zdraví slouží. P.S. Případnému sponzorovi. P.S. Případnému sponzorovi. Chci být sama, ale s nikým. Být sama, ale s nikým. Sama. S nikým sama, ale... V
pořadu nazvaném S kamerou na cestách se věnujeme cestopisným dokumentům amatérských i profesionálních filmařů. Co vás dnes čeká? S Petrem Součkem navštívíme severozápad Spojených států amerických. Podíváme se do Yellowstoneského národního parku. Teď na začátku s dvěma cestovateli Jarkem a Zdeňkem se vydáme do jihovýchodní Asie. Budeme poznávat Vietnam a Kambodžu z pohledu dvou cestovatelů, kteří si na svých cestách vystačí jenom s malým batohem. Začneme na jihovietnamských plážích Mui Ne. Po dvou letech jsem se vrátil letos v únoru do jihovýchodní Asie. Po Thajsku a Kambodži jsem chtěl poznat Vietnam. Tentokrát jsem na cesty vyrazil se Zdeňkem. Přiletěli jsme do Saigonu a hned se přesunuli do přímořského rybářského městečka Phan Thiet, které je proslulé velkou pláží Mui Ne, táhnoucí se do vzdálenosti 11 km od města. V zátoce plné rybářských loděk se pod žnoucím sluncem přenáší, přebírá a obchoduje nejrůznější mořská havět. Phan Thiet je již tradičně známé výrobou rybí omáčky. Místní ekonomice začíná poslední dobou hrát čím dál tím významnější roli turistický ruch. Slyšet je nejvíc ruština. Na pláž Mui Ne se dostanete bez problémů pravidelnou autobusovou linkou z každého velkého města v okolí. Počasí je nádherné, teplota ve stínu je 34 stupňů a teplota moře 27 stupňů. Žijí zde Čamové, kteří jsou dnes ve Vietnamu národnostní menšinou čítající kolem 60 tisíc příslušníků. Žijí převážně podél pobřeží mezi Nha Trang a Phan Thiet a v provincii An Giang v deltě Mekongu. Pláž je známá svými písečnými dunami, které dosahují až do výšky 30 metrů a vlivem větru neustále mění svůj tvar. Proto zde i v období dešťů prší jen málo kdy. No prostě ráj na zemi. U Mui Ne se sice nedá potápět, ale za to v období, kdy severněji prší, se tady tvoří velké vlny. Díky tomu se sem přijíždějí surfaři ze všech koutů světa. Surfovat se tady dá výborně od srpna do prosince. V období od října do dubna je zdejší počasí ovlivněno větrem manoucím z nedalekých Filipín. Po ubytování v nádherném komplexu kousek od pláže s velkým bazénem jsme se rozhodli blíže poznat oblast písečných dun. Další místní atrakcí na již zmíněných písečných dunách je sáňkování nebo jízda na čtyřkolce. Tato zábava bude cílem našeho druhého dne. Při cestě zpátky z prohlídky písečných dun jsme šli v korytu říčky, která je zabarvena podle červených písečných dun. Voda byla horká. Tady jsme taky narazili na podnikavého Vietnamce, který za poplatek vozil děti na pštrosech a mluvilo se rusky. Druhý den jsme se vydali na písečné duny s bílým pískem. Objednali jsme si odvoz a ráno nás čekal terénní vůz GAS. Jak jsme zjistili, je to zdejší nejrozšířenější dopravní prostředek, který přivážel turisty na písečné pláže z širokého okolí. Tady na bílých písečných dunách nabízeli další podnikaví Vietnamci jízdu na čtyřkolce. Tomu jsme nemohli odolat. Očekávali jsme adrenalinovou záležitost. Ale ukázalo se, že čtyřkolky sotva tak jedou a poruchovost je veliká. A tak jsme se dívali, jak vypadá vietnamský opravář v praxi. Moc náhradní neměl, ale ku podivu si uměl poradit. Tady nám taky náš průvodce řidič ukázal vyschlé koryto řeky, které je v období dešťů celé zaplavené vodou. Další zajímavostí této oblasti je takzvané sáňkování na písku. Je to podobné jako naše zimní bobování.
podnikaví kluci nabízí místní boby, které vlastně tvoří jenom plastová deska. Za malý poplatek, $2, tyto písečné boby vynesou na kopec a po sjetí vás dole doběhnou a opět vám na kopec vytáhnou boby. Ale jak jsme na vlastní kůži zjistili, každému stačila jedna jízda. V oblasti Mujné s vyhlášenými písečnými plážemi jsme se Zdenkem nakonec zůstali 4 dny. Ubytování bylo perfektní, ale zase na druhé straně nejdražší z našeho 6-týdenního pobytu ve Vietnamu. Pořád se mi v hlavě vracel náš první pohled na zátoku plnou rybářských loděk a tak jsem se poslední ráno zdejšího pobytu vydal k moři podívat se na místní rybáře. Na břehu byla spousta lidí, která pomalu vytahovala z moře sítě. Přímo na moři pak v kruhovém plastovém člunu z vesly, spíše to připomínalo skořápku od ořechu, dva rybáři táhli za sebou sítě k břehu. Asi po hodině usilovné práce sítě vydali svou úrodu a nebylo toho hodně. Když jsem viděl dnešní úlovek jako výsledek námahy asi 10 lidí, byl jsem udivený. V duchu jsem si říkal, že to nestálo za tu námahu. Už 5 let se v naší televizi vydáváte s cestovatelem Petrem Součkem na nejrůznější místa naší zeměkoule. V loňském roce Petr navštívil Yellowstonský národní park v severovýchodní části Spojených států amerických a pak se vydal do Kanady. Jedním z nejpozoruhodnějších míst v Severní Americe je Yellowstonský národní park. Lidé si jedinečnosti zdejší přírody všimli už dávno. A tak v Yellowstonu vznikl první národní park na světě. Jestliže na americký severozápad přiletíte letadlem z Evropy, pak to s největší pravděpodobností bude do Seattlu ve státě Washington. Město nese toto jméno na počest náčelníka Noaha Sealse, který stál v čele dvou indiánských kmenů žijících na tomto území. Seattle byl poprvé osídlen roku 1851 a dnes tu žije asi 600 000 obyvatel. Je centrem celého regionu okolo zálivu Puget Sound. V příkrém svahu nad přístavem jsou historické domečky tržiště Pike Place, které tu působí od roku 1907. Seattle vzkvétá díky službám, obchodu a počítačovému high-tech průmyslu a je průmyslovým centrem amerického severozápadu. Zásadní roli v životě města také plní moře. Do přístavu míří lodě obchodní, záoceánské výletní parníky, trajekty nebo plachetnice z blízkých i ze vzdálených koutů Tichého oceánu. Dnes tu u mola kotví školní loď mexického námořnictva. Na palubu je vstup volný a mexická posádka za zvuků břeskné hudby ráda provede lodí každého návštěvníka. Podnebí v Seattlu je mírné. Olympijské hory chrání Seattle před prudkými větry ze západu od Tichého oceánu a další pohoří na východě zase od kontinentu. V zimě teplota klesá na 2 až 4 stupně Celsia, ale sněží málo kdy. V létě bývá přes den až 25 stupňů. Do Yellowstonského národního parku je to z pobřeží Tichého oceánu více než 1000 kilometrů. Pojedete ze státu Washington přes Montanu do Wyomingu. Yellowstonský národní park se rozkládá na ploše 9 000 km2
a na jeho území se nachází jezera, kaňony, řeky a pohoří. Součástí parku je Yellowstonské jezero, které patří mezi největší vysokopoložená jezera Severní Ameriky. Je prvním a nejstarším národním parkem na světě. Byl vyhlášen 1. března 1872 na základě zákona schváleného americkým kongresem a podepsaného prezidentem Grantem. Skoro celý park se nachází na území státu Wyoming. Jen malá část je v Montáně a Idahu. Park je známý především pro svou divočinu a spoustu geotermálních úkazů, z nichž asi nejznámější je gejzír Old Faithful, který patří mezi nejoblíbenější atrakce parku. Právě kraj Gejzír Country dělá Yellowstonskou náhorní plošinu absolutně a celosvětově unikátní. Na několika kilometrech čtverečních tu je nejhustší koncentrace geotermálních úkazů a gejzírů na světě. K erupci Old Faithfulu dochází každých asi 90 minut. Voda vytryskne do výše 40 až 56 metrů. Teplota vody je 95,5 stupně, pára je horká kolem 176 stupňů Celsia. Old Faithful ale není nejvyšším gejzírem v Yellowstone. Tím je Steamboat, tedy parník, který má však velmi nepravidelné intervaly erupcí od 4 dnů až po 50 let. Nejslavnější gejzíry vždy přitahují davy, ale někdy jsou to ty menší geotermální úkazy, které působí mnohem zajímavěji. Silnice Grand Loop Road, která má tvar osmičky a je 228 km dlouhá, vede kolem většiny hlavních atrakcí parku. Národní park tvoří 7 rozdílných krajů nebo oblastí. Mammoth, Roosevelt, Canyon, Lake a Gejzír, Norris a Bachelor. Při severním okraji parku vznikly unikátní terasy a kaskády v oblasti zvané Mamutí horké prameny. Podzemním mísením prosáklé dešťové vody s oxidem uhličitým, který uniká z podpovrchového horkého magmatu, relativně velmi mělce uloženého, jen v hloubce 5 až 8 kilometrů, vzniká kyselina uhličitá. Z této vody se vylučuje travertín, který se usazuje. Terasy jsou zbarveny většinou bíle, popřípadě vlivem oxidu železa krémově. Někde ale mají v důsledku přítomnosti termálních bakterií a řas nádech žlutý, oranžový, hnědý nebo zelený. V kraji Mammoth Country jsou hlavní geotermální atrakce. Jsou výsledkem rozpuštěného podzemního vápence, který tu zanechalo pradávné moře. Ten se nepřetržitě usazuje, jakmile se voda z pramenů po kontaktu se vzduchem ochladí. Hora sama sebe tak vlastně zevnitř vysypává a zanechává tu tak každým rokem více než tunu travertínu. Na území parku je řada ekosystémů a dominantním z nich je subalpínský les. Vyskytuje se tu mnoho druhů ptáků, včetně národního ptáka Spojených států, orla bělohlavého. Žijí tu losy, ovce tlustorohé, medvědi grizzly a barybalové, jeleni vapity, vlci, vidry, jezevci, kojoti, svišti. Mnohé z nich spatřit není jednoduché, ale určitě ještě potkáme stáda bizonů. V Yellowstonském národním parku je veliké množství všech známých světových geotermálních jevů, které pohání zdejší trvající vulkanismus. A tak i většinu rozlohy parku pokrývají horniny pocházející z vulkanických erupcí. Park je hlavní částí velkého Yellowstonského ekosystému, který je největším zbývajícím a takřka nedotčeným ekosystémem mírného podnebného pásu zemské severní hemisféry. Na tomto území se nachází okolo 110 vodopádů, velké množství horkých pramenů, bublajících bahnitých jam, horských jezer, kaňonů, erodovaných lávových proudů a gejzírů.
Pro Yellowstonský park jsou charakteristické také četné takzvané fumaroly, výběry horkých plynů a bublající bahenní sopky. Domorodí Američané obývali Yellowstonskou oblast přinejmenším už před 11 000 lety. Ale první organizovaná expedice evropských osadníků se sem konala až koncem 60. let 19. století. Jádrem parku je Yellowstonské jezero, které je největším ledovcovým jezerem Severní Ameriky. Vzniklo po ústupu ledovců zhruba před 12 000 lety. Jeho hladina leží 2357 metrů nad mořem. Největší hloubka je 91 metrů. Rozloha představuje 355 km čtverečních. Jižní a východní břeh jezera lemují příkré svahy, hřebene a psarolka. Jezero je uprostřed největšího supervulkánu kontinentu, známého jako Yellowstonská kaldera. Tato kaldera je považována za aktivní vulkán, který za poslední 2 miliony let několikrát vybuchl obrovskou silou. Jezero je třpitícím se magnetem. Je také jezerem s nejvyšší populací pstruhů duhových. Řeka Yellowstone vytéká z jeho severního konce a pokračuje do Yellowstonského velkého kaňonu. Předchůdci dnešních bizonů se do Ameriky dostali z Asie přechodem přes pevninský most v místě nynějšího Beringova průlivu. Prérijní bizon se původně vyskytoval na velkých pláních od kanadské Alberty až po Mexiko, ale žil i daleko na východ od řeky Mississippi. Do poloviny 19. století však všichni bizoni vyskytující se východně od Mississippi vyhynuli. Méně početní lesní bizoni obývali lesnaté horské oblasti na západě Severní Ameriky. Tělo bizona je pokryto krátkou hnědou srstí, která v přední části trupu přechází v delší chlupy, které mají na hlavě tmavou barvu. Poslední krční a první hrudní obratle mají velmi dlouhé trnové výběžky, jež tak společně s mohutným svalstvem vytvářejí charakteristický hrb. Zrak bizona je slabý, bizoni rozeznávají pouze pohyb. Naproti tomu mají výborný čich, dokážou větřit až na vzdálenost 2 kilometrů a v zimě ucítí trávu i pod 30-centimetrovou pokrývkou sněhu. Ačkoliv vypadají těžkopádně, v cvalu dosahují rychlosti až 50 km za hodinu. A tímhle tempem jsou schopni běžet půl hodiny i déle. Bizoni jsou přežvíkavci a spásají traviny. Dožívají se 15 až 20 let. Protože měli bizoni jen málo nepřátel, kromě člověka to byl medvěd, grizzly, puma a vlk, je jejich počet v době před příchodem bělochů odhadován na neuvěřitelných 30 až 70 milionů. Pro kočovné indiánské kmeny, které obývaly velké pláně, se staly nepostradatelnými zvířaty. Indiáni z nich dokázali zužitkovat skoro všechno. Dnešní cestování s kamerou v regionální televizi LTV Plus končí. Naše vysílání můžete kdykoliv zhlédnout na internetové televizi na stránkách www.ltv-plus.cz. Já se s vámi loučím a příští týden nashledanou.